V této části bych vás chtěl seznámit s novinkami programu ANSYS iSpec. Jak víte, program iSpec existuje ve dvou verzích, takzvané klasické verzi a verzi, která je integrovaná do Electronics desktopu. V této části bychom se podívali nejdřív na novinky Electronics desktopu. Součástí iSpec Electronics desktop je Mechanical Thermal modál, který byl poprvé letos uvolněn pro komerční prodej. Další novinky se pak týkají možnosti modelování odporových sítí, tvorba modelů s redukovaným stupněm, volnosti, dynamický teplotní management, možnost realizace termostatů, propojení programu ANSYS HFSS 3D Layout s programem iSpec, propojení programu HFSS 3D Layout s programem ANSYS iSpec. Podívali bychom se, co je nového v síťování, nové nástroje pro automatizaci pracovních postupů, solární radiace a další novinky. Co se týká ANSYS Electronic Desktop Mechanical Thermal Modal modulu, byl poprvé letos komerčně uvolněný, umožňuje provádět teplotní a modální analýzu. Je to nástroj, který je určený pro elektrikáře, jednak pro elektrikáře zabývající se nízkofrekvenčními simulacemi i pro elektrikáře zabývající se vysokofrekvenčními simulacemi, aby v rámci ANSYS Electronics desktopu prostředí, které znají, mohli provádět jednoduché teplotní simulace, popřípadě jednoduché simulace analýzy kmitání těles. Mechanical Thermal modul je součástí instalace ANSYS Electronics desktop, je s ním naprosto kompatibilní, dokonce existuje pro verze Windows i Linux. A uživatelé, kteří znají Maxwell nebo program HFSS, dokážou s ním velice snadno pracovat, protože využívá stejný geometrický modelér. Je možné využívat 3D komponenty, byla tam přidaná možnost tvorby skriptů. Co se týká tvorby sítě, je naprosto kompatibilní s možností síťování Maxwellu. Nabízí klasický generátor sítě, Tau generátor sítě i P-Measure a dokonce sítě, které jsou připravené nebo byly připravené v programu Maxwell nebo HFSS, je možné importovat do tady toho modelu. Podporuje výpočty se Optimetrixem a postprocessing je v souladu s pracovními prostředky, které uživatelé ANSYSu nebo HFSS znají. Takže jak nízkofrekvenční, tak vysokofrekvenční uživatelé velice snadno si můžou provádět vlastní simulace. Je to míněno jako taková multifyzikální platforma. Přece jenom prostředí Workbench se liší od prostředí ANSYS Electronics desktopu a Mechanical Thermal umožňuje rychlé teplotní simulace. Tyto simulace detailně nemodelují proudění vzduchu okolí těles, ale je možné je zohlednit. Co se týká nízkofrekvenčních simulací při návrhu elektrických motorů, zohledňují vzduchovou mezeru mezi rotorem a statorem. Dokonce je možnost zohlednit rychlost otáčení rotoru a teplo, které vzniká v rotoru, je pomocí ekvivalentní tepelné vodivosti možné předávat dál do dalších částí modelu. Co se týká importu zatížení, je do tohoto modulu možné importovat jak objemové ztráty, tak i plošné ztráty. No a propojení mezi Maxwellem a programem HFSS je obousměrné. Dokonce ve spolupráci s programem iSpec je možné toto programu přebírat koeficienty přestupu tepla
a tím pádem teplotní výpočty upřesnit. Co se týká licencování, je součástí licence iSpec. Takže uživatelé, co mají k dispozici iSpec Premium nebo Electronics Enterprise, můžou tady ten program využívat. Co se týká novinek tvorby teplotních sítí, tak tam přibyla možnost takzvaných konvektivních prvků, pomocí kterých je možné simulovat jednorozměrné proudění. Typické případy různé komplikované výměníky tepla, kterými prostupuje nějaký hmotnostní tok tekutin. A ten tok tekutin je navázaný na plochy výměníku, na 3D model výměníku. Takže pomocí odporových sítí lze toto snadno modelovat, aniž by se museli detailně modelovat některé 3D struktury komplikovaného výměníku. Odporové sítě umožňují vytvářet vstupní a výstupní uzle, do nich je možné definovat buď teplotu nebo tepelný výkon. Pak je možné mít vnitřní sítě nebo vnitřní uzly sítě. A na ty vnitřní uzly sítě je potom možné napojovat teplotní odpory, které působí mezi daným místem modelu a částí nějaké okolní plochy. Co se týká tvorby modelů s redukovaným stupněm volnosti, nová verze programu iSpec přináší zjednodušení přípravy těchto modelů. Principem je vytvořit teplotní model iSpecu. Třeba si představte model, který má několik tepelných zdrojů. Abychom mohli vytvořit model s redukovaným stupněm volnosti a různě tady ty tepelné zdroje potom v simulacích spínat, je potřeba získat odezvy na jednotkové skoky jednotlivých tepelných zdrojů. No a na základě časové odezvy na jednotkové skoky výkonů se pak vytváří v programu TwinBuilder model s redukovaným stupněm volnosti, který je možné v tomto programu verifikovat. Často se při teplotních analýzách startuje z nějakého ustáleného stavu. Jo, jakoby kdyby ten ustálený stav byl stavem výchozím nebo fixovaným, kterého výpočet startuje. Tady je nazývaný jako frozen. Takže nastavení analýzy, nebo aby se získala teplotní odezva pro buzení jednotlivých zdrojů, je potřeba nastavit, aby skokové odezvy startovaly z rovnakých počátečních podmínek. No a to právě zajišťuje nástroj na vytváření tady těch modelů s redukovaným stupněm volnosti. Takže principiálně výkony tepelných zdrojů jsou parametrizované a vytvoří se nastavení pomocí programu Optimetrics na rozmítání tady těch parametrů. Přitom rozmítání, jak už bylo zmíněno, se startuje ustáleného stavu, takže je potřeba tady to zajistit, aby každé rozmítání teploty startovalo z toho ustáleného stavu. Toto všechno zajišťuje nástroj pro tvorbu modelů s redukovaným stupněm volnosti. Tady vidíte takovou rychlou ukázku otevření toho nástroje, volba tepelných zdrojů, nastavení uvažovaných výkonů, volba požadavků, aby se nastavil i výpočet ustáleného stavu, no a pak provádění nestacionárních teplotních analýz. No a výsledkem tady toho procesu jsou podklady pro program TwinBuilder, aby na základě těchto vstupních dat mohl vygenerovat model s redukovaným stupněm volnosti. Co se týká rychlých variantních nebo optimalizačních výpočtů, ty jsou často v Electronic Desktopu realizované pomocí programu Optimetrics. No a zjistilo se, že při řešení úlohy zhruba 10 až 15 % času se stráví tvorbou sítě,
případně přípravou vstupních souborů pro výpočty. Kromě možnosti nastavení, aby se síť opakovaně využívala pro výpočty, je možné tak tady ty jednou připravené vstupní soubory taky v některých případech opakovaně využívat, což zkracuje potom dobu potřebnou pro výpočet. Takže kromě kopírování již vytvořené sítě pro jednotlivé zátěžné stavy nebo jednotlivé varianty výpočtů se kopírují i soubory řešiče a tím pádem příprava celého procesu řešení nějaké varianty trvá kratší dobu. Tady na tom přehledu vidíte zkrácení doby výpočtů, u některých dokonce téměř dvojnásobné zkrácení, u některých typů úloh jenom zhruba 10%. Co se týká možnosti implementace termostatů programu IcePack, je toto možné pomocí skriptů. Je tady nástroj, pomocí kterého lze elegantně vytvořit termostat a na konci toho procesu tvorby se zapíše Python skript, který je potom možné opakovaně s modifikacemi využívat pro konkrétní případy. Další vylepšení se týká přebírání dat mezi programem HFSS 3D Layout a programem IcePack. Součástí programu HFSS je prostředí, které se nazývá 3D Layout. Je to speciální prostředí, které je určeno pro simulace planárních struktur a desek plošných spojů. Tady to prostředí umožňuje import jednak tzv. ACAD dat, to znamená motivů, desky plošného spoje, ale taky tzv. MCAD dat, různých součástek, které jsou implementované na desce plošného spoje, jako například ventilátory, konektory a podobně. Takže vylepšení IcePacku se týká možnosti přebírání tady těch MCAD dat z programu HFSS 3D Layout. Další vylepšení se týká IDF dat, které jsou importované spolu s deskami plošných spojů. IDF data obsahují další doplňující informace týkající se implementace různých prvků na desce plošného spoje. A jednou z těch informací můžou být i teplotní odpory mezi pouzdrem a deskou plošného spoje, mezi deskou plošného spoje a skříní. Takže tady ty informace je možné při načítání IDF dat zapnout. V tom případě se vnitřek součástek detailně nemoduluje, ale je zohledněn pomocí implementace odporových sítí. Další novinka se týká možnosti importu ztrát. Ty ztráty je možné importovat jak objemové, tak plošné. A v klasickém ANSYSu, mechaniklu, byla možnost takzvaného škálování ztrát. Tady v prostředí IcePack tato možnost chyběla. Pokud člověk chtěl vstupní výkony pro teplotní výpočet nějakým způsobem škálovat, musel jít do elektromagnetického simulátoru, tam data upravit, znova je vyexportovat a pak provádět teplotní výpočet. Nově je přidaná možnost škálování vstupních ztrát a kromě plošných a objemových ztrát ve vodičích, tam přibyla možnost zohledňovat i ztráty v dielektrikách. Vývojáři se snaží síťování co nejvíc usnadnit, snaží se, aby rychlost síťování byla co nejvyšší a síť byla robustná. Současně, aby tvorba sítě byla dostatečně přehledná a jednoduchá i pro začátečníky. Co je novýho v oblasti síťování, je možnost distribuovat tvorbu sítě a
dále rozdělit využití hardwareových zdrojů pro tvorbu sítě a pro řešič. Další novinka se týká implementace takzvaného CAD-CEL algoritmu, který využívá šablony oblasti přechodů sítí. Tento nový algoritmus tvorby sítě byl implementován do klasického prostředí koncem minulého roku ve verzi 20R2. Tím, že ten algoritmus je robustný a redukuje čas tvorby sítě, tak byl implementován i do iSpecu, který je součástí Electronics desktopu. Teď na tom obrázku je vidět příklad tvorby sítě v počítačové skříni, která původní CAD-CEL metodou vyžadovala 523 vteřin. Řádově se jedná o síť, která má přes 5 milionů buněk. Novou metodou síťování na 4 jádrech se dá zkrátit doba tvorby sítě na polovinu. Další vylepšení se potom týká možnost řídit jemnost sítě tzv. Nativních prvcích iSpecu. Řízení jemnosti sítě. Tuto lze předepisovat na objekty. Na každý objekt je možné předepsat nějakou minimální a maximální úroveň zjemnění. Současné nastavení předpokládá globální minimální zjemnění pro všechny objekty. Pokud je potřeba vygenerovat jemnější síť, je potřeba tady to nastavení na jednotlivých objektech vypnout a předepisovat globální jemnější parametr. Pokud se nastavuje jemnost síť pomocí posuvníků, automaticky se úroveň zjemňování zapíná. Pomocí tady toho nástroje dochází podstatné redukci počtu elementů v některých aplikacích až čtyřnásobně. Do Electronics Desktop iSpecu byly implementované některá makra, které byly převzaté z klasického iSpecu. Jednak je to nástroj pro extrakci tepelných odporů, pouzdro, deska plošného spoje nebo deska plošného spoje skříň, dále i zmiňovaný nástroj pro extrakci modelů s redukovaným stupněm volnosti. Dále tady nástroj pro přípravu termoelektrických ledičů na principu Peltierova článku. Některé standardní chladiče jsou součástí knihovní iSpecu. Pokud uživatel potřebuje navrhnout vlastní chladič, tak je tady na to nástroj a může ho využít. A dalším nástrojem jsou pak nástroje pro tvorbu termostatů, pro dynamický teplotní management součástek, které je taky možné v rámci Electronics desktopu využívat. V rámci stacionárních teplotních polí je možné zohlednit slunečné záření. Je potřeba tady tu možnost nastavit. Součástí Electronics desktop je kalkulačka, kde je potřeba specifikovat údaje o zeměpisné šířce a délce, datumu a uvažovaném času. Na základě tady těch vstupních dat kalkulačka napočítá směr a intenzitu slunečného záření, které je potom možné zohlednit v modelu. Defaultně se radiace účastní všechny objekty. Objekty můžou být buď průsvitné nebo neprůsvitné. Je potřeba definovat koeficienty absorpce, rozptylu, indexu lomu, případně další vlastnosti. Na tomto obrázku jsou příklady modelů bez uvažování slunečného záření a s uvažováním slunečného záření. Vidíte, že v případě uvažování slunečného záření, které dopadá pod určitým úhlem, dochází k nesymetrii zahřívání těles.
Co se týká migrace vlastností klasického iSpecu do Electronic Desktop, byla přenesena většina funkcionalit, jednak byly přeneseny nativní komponenty, které je možné vytvářet parametricky v klasickém iSpecu. Dále jsou to odporové teplotní sítě, které byly plně přeneseny do Electronic Desktopu. Dále možnost modelování ventilátorů, využití nejrůznějších typů pouzder, integrovaných obvodů, VGA a flipchip struktur. Takže Electronic Desktop iSpec je připraven pro uživatele klasického iSpecu, pro migraci a pro komerční využívání. Mnoho zákazníků požadovalo vylepšení monitoring veličin, dále dostupnost teplot v rámci modelování odporovými sítěmi a současně dostupnost reziduálních dat po ukončení výpočtu. Takže toto všechno je možné v rámci skriptování exportovat a dále pak pracovat. Co se týká kalkulačky fyzikálních veličin, tam byl požadavek možnost vyhodnocovat veličiny po obou stranách 2D struktur, takže ta možnost tam byla doplněna. Co se týká ventilátorů, byl tam požadavek možnosti exportu pracovních bodů, tady ta funkcionalita tam byla taky doplněna. Je možnost tady ty pracovní body vyexportovat v CSV formátu a dále potom zpracovat. Co se týká hmotnostních průtoků, tak ty tam byly taky doplněny. Je možné je reportovat a využívat pro postprocessing. Co se týká zpracování výsledků nestacionárních simulací, byl tam požadavek urychlení zpracování veličin, takže bylo zavedeno kešování výsledků, pomocí kterého se značně zpracování výsledků urychlilo. Dále jsou tady různá vylepšení týkající se solveru, okrajových podmínek, grafického uživatelského rozhraní a uživatelem definovaných jednotek. Co se týká solveru, byl požadavek využívat tzv. Pseudotranzitní formulaci pro řešení ustáleného stavu. Co se týká okrajových podmínek, občas se vyskytovaly problémy s reverzním tokem, takže ta možnost reverzního toku zde byla odstraněna kvůli vylepšení konvergence úlohy. Co se týká možnosti monitorování veličin, teplotní veličiny a veličiny proudění byly odděleny. V samostatných záložkách je možné monitorovat veličiny proudění a veličiny teplotního pole. Dále je možné zadávat pracovní charakteristiky ventilátorů, různých mřížek, případně i data definované uživatelem v uživatelsky definovaných jednotkách. Co se týká instalace iSpecu, uživatel vystačí s instalací Electronics desktopu. Všechno se v rámci tady té instalace nainstaluje, dokonce i klasický iSpec, takže není potřeba Workbench instalovat. Dokonce i v případě spojení programu SiWave, iSpec stačí instalovat Electronics Desktop a bez instalace Workbenche. Takže to byl stručný přehled novinek, které verze 21R1 přinesla. Pojďme se teďka podívat na novinky klasického iSpecu. Novinky se týkají grafického uživatelského rozhraní, pak jsou tam novinky týkající se modelování, tvorby sítě, postprocesingu a některé další funkcionality. V rámci grafického uživatelského prostředí je nová možnost nastavení plánovače úloh, je možnost uložit
aktuální nastavení a opakovaně ho využívat. Dále je možné vytvářet mapu teplotních zdrojů v různém rozlišení. Je možné přehledně mapovat, které části modelů přispívají do teplotního zatížení jakou měrou. Co se týká modelování radiace, je tam nová metoda Discrete Ordinate Radiation Model, který využívá tepelné toky na površích těles. Tady ta metoda principiálně zohledňuje všechny zúčastněné části modelu, včetně média. Další vylepšení se týká možnosti zadávání zdrojů do uzlů odporové sítě. Toto je možné zadávat jako po částech lineární funkce. Co se týká modelování, je tady nová možnost definice explicitní velikosti pouzdra během nastavení ECAD importu, takže je potřeba specifikovat rozměry a v rámci importu se struktura naimportuje do té vymezené hranice. U předchozích verzí se defaultně importovala struktura a umístěvala se do středu souřadnicového systému. Dále tady možnost propojení iSpecu s Fluentem. Je možné vytvořit vstupní soubor z iSpecu a výpočet provést ve Fluentu. Další novinka se týká simulace tepelných zdrojů biologických objektů. Je možné simulovat jak tepelné zdroje vzniklé prokrvením tkání, tak tepelné zdroje vznikající metabolickými procesy. Co se týká materiálových vlastností, do tepelné rovnice tady přibyly dva členy. No a když se podíváme na nastavení, kromě běžných fyzikálních vlastností jako hustota, měrné teplo, tady přibyla veličina takzvaná perfuze, což je lokální tok kapilární sítí a extracelulárními prostory živé tkáně, která je charakterizována jako objemová rychlost toku na objem tkáně. Fyzikální jednotka je 1/sekunda. No a tady ty zdroje nebo teplotní zdroje biologických objektů je potom možné využívat v různých biomedicínských aplikacích, případně simulacích, které jsou spojené s nositelnou elektronikou. Podobně jako Electronics Desktop iSpecu je i zde možnost definice minimální a maximální úrovně zjednění pro objekty. Co se týká editorů sestav, je tam možné vytvářet přehledný seznam parametrů, které zajišťují zjemňování sítě sestavy. Dále možné provádět projekci uzlů přesně na hranice sestavy a také možné využívat konkurenční jádra pro síťování. Co se týká postprocesorů, je tady možnost reportovat veličiny separátně na různých stranách 2D objektů. Dále, co se týká zpracování výsledků na 2D objektech, dají se individuálně vykreslovat. V případě simulací nestacionárních dějů tam byl problém, když byly časové kroky malé, tak je nebylo možné kvůli formátování zobrazovat. No a je možné vytvářet řezy modelem a je možné tady ty řezy filtrovat buď na fluidní oblast, solid oblast nebo všechny oblasti. Další vylepšení se týká názvu uzlů odporové sítě. Ty jsou odvozeny od objektů, ke kterým jsou připojeny. Co se týká monitoringu energetické bilance, tak ten byl taky vylepšen a umožňuje monitorovat přestup hmoty přes okrajové podmínky, které tady to umožňují.
Co se týká beta features, je tady zajímavá možnost modelovat vrstevnatou skořepinu. Ta byla převzata z Fluentu a zatím je možné uvažovat jenom konstantní ztráty v rámci vrstevnaté skořepiny. No a to byla poslední novinka a já vám děkuji za pozornost.